Televize Nova uvádí epizodu ze seriálu Zrozen ze síly blesku. Mimo působení zemské přitažlivosti za hranicemi světa, tam, kde se člověk, stroj a duše spojují v jedno. Zrozen ze síly blesku do 21. století. Toto je konec počátku. Toto je čas Superforce. Minule v Superforce. Něco je v nepořádku, nejsou tady. Prázdné! Bylo štěstí, že byl prázdný. Ale oni je potřebují. Potřebují nanopřístroje. Potřebují je a pak se vrátí. Chci říct, že vím, že je to nelegální, ale nanotechnologie byla naději budoucnosti. Přelom by vedl ke zlatu. Postavit žijící lesy z odpadu a ze vzduchu. Víte, co je plazmoid? Ne. Je to synteticky vytvořená lidská bytost. Skutečná kůže, skutečná krev, skutečné city. Takže mi říkáš, že tihle plazmoidi si klidně utekli po tom, co je vyrobili. A teď se vracejí, aby ukradli nanopřístroje. To je neuvěřitelné. Ano. Plazmoidi chtějí zapojit nanopřístroje do svých těl a zničit smrtící program. Eva říkala, že to bude otevřené. Týkej se toho, je to nálo. Teď mi dejte tu nádobu. No nemůžu. Zmrazení? Ale jak? Věda. Negativní jontová transpolarizace. Odstranil teplo a zmrazil vzduch. Výsledky raketové vědy. Tak už mi dejte tu nádobu. Doufám, že neuděláte nic hloupého. Bereš nám naše životy. Pochopte, že nejde jen o vás. Vaše životy nejsou jediné. Je mi to líto. Je mi to opravdu líto. Ne, Karle. Nebude z toho nic dobrého. Karle. Ne! Konec všeho, část druhá. Musím vám říct, co se stalo. Slade nastražil past na Mary, Karla a Joea. Jsou chytří, vyhnuli se té pasti a ukradli nanopřístroje. Ale pak se objevil Superforce. Zachránil jim život a zabil je. Co? Vzal jim nanopřístroje. Mluvila jste s nimi? Ne, stráž mi to řekla. Evo, stráže byly zmrazeny a v bezvědomí. Nemohli vám to říct. Jak to víte vy? Jsem Polda. Mám kontakty. Já taky. Jedete v tom, že jo? Ano. A nestydím se za to. Mám v hlavě pořád jejich pohledy, když jsem vzal pryč tu nádobu. Zacho musí se rozhodnout. Buď na to zapomenout a žít svůj život, nebo sestavit plán na jejich záchranu. Kvůli Evě na to zapomenout nemůžu. Zachu. Trochu na tom děvče ti visíš. Jo. Skutečný respektu, Efexi. Má spoustu odvahy. Málo lidí by riskovalo, aby pomohlo jiným. Ty ano. Řekli, že se potřebují napojit na ty nanopřístroje, aby je naprogramovali, ale k udělání čeho? K oddělání čeho je výstižnější termín, Zachu. Bez podrobnějších anatomických znalostí plazmoidů, kdo by to mohl říct, jenom bychom se hádali. Pánové, když umírá člověk, jak to je? No, smrt přirozenou cestou spojuje současné selhání smíšených kolaterálních a navzájem spojených biologických systémů. Kdybych sehnal anatomické informace, mohli byste, pánové, přeprogramovat ty nanopřístroje tak, aby neumírali?
No ano. A je to bezpečné? Já nevím. Ale určitě bezpečnější než v rukou těch plazmoidů v nekontrolovaném prostředí. Zachu, co to děláš? Voláme vě. Dostanu informace, které potřebujeme. O ne. Co se děje? Děláš překvapenou. Poslouchej, pořád máme čas. Nikdo z vás nemusí zemřít. Mluvila jsem s Poldou, Zachem Stonem, pomůže nám. Pomůže nám? Jak o nás vůbec ví? Neřekla jsi mu, doufám, kde jsme. Ne, ale řekla jsem mu všechno ostatní. Zná Superforce. Dostane nanopřístroje a nechá je naprogramovat v tajné laboratoři. Všechno, co potřebuje. Všechno, co potřebuje, jsou naše jména a adresy, aby se mohl poslat zvláštní skupinu, zatknout nás a abychom cípli. Karle, buď už ticha. Je to vaše jediná naděje. Jsi blázen. Evo, jak dobře ho znáš? Věříš mu? Už jsem mu řekla, že klíčem je hypofýza, která produkuje smrtící hormon. Ale potřebujeme znát data na vzorci, který jste chtěli užít při programování nanopřístrojů. Dokud žijeme, je naděje. Dobře. Ahoj, Slejte. Musím s vámi mluvit. Moje asistentka tu dnes není, takže nemůže zkontrolovat své zápisy, ale myslím, že jsme měli mít schůzku, ne? Ale ano, máme ji. Co máte za problém, Stone? Mám vaši nádobu s nanopřístroji. Epsilon Corporation pracuje pod zvláštním vedením technologického oddělení. Byl nám udělen souhlas k použití nanotechnologie pro výrobní účely. Ano, já vím. Vyrábíte lidi na jedno použití, že? Přesně tak, Stone. Jako kdyby vám do toho něco bylo. Pracuji přesně podle práva. Vytváříme výrobek. Tito lidé na jedno použití, jak je nazýváte, jsou hodnotným strategickým zbožím. Ale jak by se vám líbilo, Slejte, kdyby vás někdo udělal a zároveň vás taky odsoudil k smrti? Ale ano, vždy to někdo udělal. Jde jen o to, že naše životnost je o něco méně jistá než jejich. Takže to vám dává právo hrát si na Boha? Jste ubohý, Stone. Ubohý jako všichni lidé během věků, kteří bránili pokroku kvůli nějakým morálním důvodům. Výroba lidí s časově plánovaným opotřebením je vražda. Než vás vyhodím ze své kanceláře, rád bych se vás na něco zeptal. Jak by se vám líbilo čistit radioaktivní odpad na atomové ponorce? Nebo pracovat 6000 stop pod povrchem země v sirných dolech? Nebo být sebevražedným vojákem v prvních liniích 4. světové války. Tito neličtí plazmoidi, to za nás mohou všechno udělat. A mnohem, mnohem víc. A během chvilky vydělat biliony dolarů pro vás. O peníze jde vždycky až v první řadě, nebo ne? Ne. Vy myslíte, že jste před vojem něčeho nového. Ale je to velmi, velmi staré. Všechno, co děláte, je odporné nové otroctví. S tímhle jděte někam jinam, Stone. Mám na práci lepší věci, než poslouchat tyhle polovzdělané žvásty nějakého osvíceného policajského amatéra filozofa. Teď mě poslouchejte. Chci od vás anatomické specifikace z fyziologie plazmoidů. Ty specifikace jsou v mé hlavě. Měl byste je napsat. Nebo na vás uvalím pár ošklivých žalob. A znám jednoho z vašich zaměstnanců odhodlaného svědčit u soudu proti vám. Mluvíte o Evě, že ano? Přesně tak. Ona nemůže svědčit. Proč ne? Protože je plazmoid. Co to říkáte? Ona je plazmoid. Vytvořil jsem ji s těmi ostatními. To je moc dobrý. Vy jste lhář, Slejte. Mluvil jsem s ní. Vím o její minulosti. Vyrůstala na farmě v Indiáně. No, já vím. Stvořil jsem i její minulost. Implantát paměti. Ona je mistrovské dílo. Moje vůbec nejlepší práce. Nevěřím vám. Počkejte chvíli, Stone. Něco pro vás mám. Tak. To je Eva. Celá její minulost. Je to tady. Bude to pro vás zajímavé studium. Najal jsem 3 nezaměstnané scénáristy, aby si to vymysleli.
Něco z toho je drsné. Ale nebojte se, nic z toho se nestalo. Poznal bych, kdyby lhala. Nelhala. Myslí si, že je to pravda. Ona neví, že je plazmoid. Vypadáš, jako bys ztratil nejlepšího přítele. Co je to? Život. Ivy, jaké to je být tebou? To je divná otázka. Nejsem si jistý, jestli na ní umím odpovědět. Když vstupuješ do paměti skutečného Ivy Hungerforda, připadá ti skutečná? Jako kdybys to prožil? Já jsem skutečný Ivy Hungerford, Zachu. Programoval jsi nanopřístroje? Ano, poměrně úspěšně. Zachu, nevíme, jestli to bude fungovat. Co ti myslíš? Musí to fungovat! Zachu, uklidni se. Je tu slušná šance, že tyhle věcičky to zvládnou. Ale je tu možnost, že inhibice smrtícího hormonu bude jenom částí skládačky. Všechny rozdílné fyziologické systémy jsou vnitřně závislé a propojené, přesně jako v našem těle. Mechanika je jenom tak dobrá, jako její části. Zjistil jsi ty specifikace? Žádné nejsou. Jsou v Slejtově hlavě. Co? No tak přines hlavu toho Slejta. Když to bude potřeba, přinesu. Tady jsou. Naprogramované podle údajů, které jsi mi dal. Díky bohu. Věděla jsem, že je na tebe spolek, Zachu. Nemusí to být všechno. Je to víc než všechno. Ne, nerozumíš mi, víš? Moji přátelé z laboratoře říkají, že by se to mohlo zkomplikovat. Je tu řetězová reakce, která by mohla ovlivnit ostatní hormonální systémy. Aspoň tím získáme trochu času. Trochu času pro tebe a pro mě. No tak musíme jít. Mám jít s tebou? Jistě. Řekla jsem ti, že ti věřím. Ale Evo, je tu něco, co ti musím říct. Já vím. Cítím to tež. Aha. Je tu něco zlého. Ale stejně ti to musím říct. Je tu někdo jiný? Ne. Bože, ne. Mluvil jsem se Slatem. A on řekl, že ty... Já co? Ty se taky musíš napojit na nanopřístroje. O čem to mluvíš? Evo, ty jsi plazmoid. To ti řekl Slade? Já mu nevěřím. Nemáš ráda kočky. Když ti bylo 7 let, našla si v keři u domu malé ptáčátko. Vypadlo z hnízda. Snažila se ho chytit, ale kočka se tam dostala první. Snědla ho přímo před tebou. Plakala si celou noc. A říkala si tajnou modlitbu za duši toho ptáčátka. Nikomu si to neřekla. Ani své matce. Jak to víš? Na neštěstí vím všechno. Je to vymyšlené, nikdy se to nestalo. Proč mi to říkáš? Protože je to pravda. Protože tě miluju. Protože chci, abys to věděla a napojila se taky na ty nanopřístroje. A žila. A žila? Joe, je mi to tak líto. Ona je... Bylo to zlé. Jsou připravené. Jde je sem. Připrav ještě jednu. Ale... Ta je pro mě. Ale...
No tak, pospěš si. Kde je Karel? On šel po Slejtovi. Cože? Ne! Nemohl jsem ho zastavit. Potřebujeme Slejta živého. Neskoušejte to. Ty jsi Karel, viď? Vy víte, kdo jsem. Nebudu s tebou hovořit, dokud neodložíš tu pistoli. Hned. O, není potřeba mluvit. Přišel jsem, abych vás zabil. Vložil jste do mě smrt. Jste vrah. A zemřete. To je směšné. Přede mnou si nebyl nic, neexistoval jsi. Dal jsem ti život? Život! Vy jste mi nedal život! Vy jste mi dal jenom chuť k životu. Ale nedal jste mi čas, abych si to uvědomil. Nedal jste mi čas to prožít. Než zemřeš, jsem zvědavý. Jaké to je klečet před svým stvořitelem? To brzy zjistíte! Přišel jsem, jak si zavolal. Bylo pozdě. Oba jsou mrtví. Slade byla naše jediná naděje. Co teď uděláme? Možná nemusíme dělat nic. Jak se cítíš? Já nevím. Jsem tak otřesená. Vypadáš dobře. Vypadáš moc dobře. Nanopřístroje musí pracovat. Pojďme za Joem. Ano, pojď. Podívej. Jsi pořád živá. A ještě máme trochu času. Vezmu tě do laboratoře ke svým přátelům, možná přestaň. Pomohou. Přestaň. Je příliš pozdě. Je tu řetězová reakce hormonů Zachu. Já umírám. Evo, nechoď tam. Promokneš. Chci jen cítit déšť. Chci ho jen cítit. Znění spolupracovali Klára Jirsáková, Zuzana Šulcová, Miloš Hlavica, Filip Jančík, Miroslav Nohýnek, Michal Pavlata, Miroslav Středa, Libor Terš, Hugo Marquez, Tereza Svobodová a Viktor Vrabec. České znění připravila společnost Bér, vyrobila česká nezávislá televizní společnost Nova 1994.